Jo, ľudia, dneska si zareagujeme na Fyzio. A toto bude veľmi vtipné, lebo tu bude, že on sa lúpa do jeho frajerky domu, tak uvidíme. Tak poďme na to. Tohle je Anetka, holka, s kterou chodím, a v tomhle videu jsem se rozhodl se nenápadně vplížit do jejího domu a zjistit, zda mě opravdu miluje. Tak se dívej až do konce. Lidičky, sledujte, za mnou už se nachází Anetky dům a ta by teď měla být v práci, je to tak? Nikdy nepozerajte Fyzio, lebo robí videa skôr iba pre decka malé a je to úplne na nič a tam povie, že dostanete 10 000 korún k domu a ich dostanete. A potom im nič nedá, ani euro, ani cent. Takže ďalej poďme. Jo, je to tak, mám to ověřený. No, doufám, že jsi to ověřil pořádně, Fizi, protože kdyby tam byla a viděla nás, jak tam lezem, tak to by nebylo dobrý. No to ne. Protože je zavřená branka, tak musíme takhle bokem. Je tady super tady ta zítka, takže pojďte za mnou. Tak, dobrý, dá se tam vylézt? Jo, jde to, tak pojďte. Co? Jo, já jdu hned za tebou. Lidi, dostat se sem přes bránou bylo jednoduchý, ale teď začíná ta horší část, protože budeme se snažit se dostat do baráku. A to znamená, že musíme prohlídnout veškeré dveře a okna, jestli nejsou otevřený. No, obávám se, že s tím bude trošku problém, ale měli bychom chvátnout, protože Anetka dorazí za 2 hodiny, takže kluci, začíná průzkum! Asi si řeknete, že jsem trošku naivní, ale stejně ty vchodové dveře prostě zkusím. No, to, držte mi palce. Víte, co tam děláš? Máme se tam rychle dostat. Tolik času. Já zkoumám, jestli tady není nějaký tajný vchod na tomhle. Není. No to teda, pěkně se ulejváš. No, musíme hledat, takže jdeme za tebou dolů a prohlídeš úplně všechno. Kluci, tady ty postranní dveře jsou zavřený. Máte tady nějaký omák? Jo, tady jsou ještě poslední humy, ale nevím. Ne, tak je to zavřený. Ach jo. A tady třeba nějaký balkon? Jo, nad náma humy. No ale jak se tam dostat, musíme něco najít. Tady tu po brudníku. Já mám nápad, tamhle dole je kůlna, tam by mohlo být nějaký lano nebo něco. To je pravda, Víťo, no, ale měl bys nám pomáhat a ne si tady jíst švestky. No, já už začnu pomáhat. Jdeme dolů. Tam je šmitlavka. Co, lidi, sledujte, Anetka tady má dokonce i skluzavku. Pustý, já jedu, jo. Humy. Já jsem se zašprajcnul, ach jo, ale už to jde, jo. Tak musíme rychle hledat, času moc není. Kluci, pořádně to prohlídněte. Tak tady je zamčeno. Kluci, není. Koukejte, co mám, to je žebřík. Wow. To je fakt žebřík. To vypadá normálně. Jo, no lidi, tenhle ten žebřík rozložíme a vlezeme dovnitř. Lidi, sledujte, plán s žebříkem se nám povedl, což mám radost. No, upřímně odsad je i krásný výhled, ale není čas ztrácet čas, takže kluci, pojďte dovnitř. No bohužel, Fizi, s Umim jsme se domluvili, že my dva už jedeme domů a ty na to budeš sám. No, to si děláte legraci. Skočil na to té hlavy, jakže tam škeria. Tak bože, kuknite sa, jedna tvár, druhá tvár. Mi vyzerá ešte horšie, než ten tu, takže škeridlo. Klikni na odber. To, keby ste chceli, tak mne radšej dajte odber. To sa vyprdnite, toto je hnus. A jak to má ústa veľké a to ten maličké. A jaký sú maličky? No, od mňa sú oveľa väčší. No nie oveľa väčší, ale no som mu pod bradu niekomu. Z tamtému tu škaridu. Dobre, nebudem to kecať. Ale aby ses tam nenudil, tak s Víťou jsme si připravili pár úkolů. Tady je, máš napsaný. Tak chytej. No, díky. Potají splnit a my už jdeme. Ach jo. Užij si to, ahoj kamarád. Ale by som teraz skočil na Můžete ten vidět, hřeb. tak dům mám celý už jenom pro sebe, což je bomba. No, ale měl bych se podívat na ty úkoly od kluků. Je jich fakt hodně. Koukám, že jich je 5 a první jsme dokonce už splnili. Dostat se dovnitř, výborně. Jako další je tady vyzkoušet saunu. Cože? No, já sauny moc nemusím, ale je pravda, že Anetka má úplně novou. Nachází se někde nahoře, takže pojďme se tam vydat. Čo má? Čo má úplne nahoře?
Lidi, tenhle úkol je strašný, asi pro mě Jak úplně je spocený, nejhorší. more. Je mi totální horko a jsem úplně spocený. Ani vlastně nechápu, proč tam kluci tenhle úkol napsali, takže rozhodně už jdu Co je ven. za dom Myslím si, těch že bych lidí? se měl i Co to připravit a je stihnout i Anetkin další dom? úkoly, protože Co to je? Anetka by měla dorazit Jak už to za je hodinu. její dom? No, tak jo, myslím si, že je na čase tohle opustit. Jako další úkol je najít deníček. Upřímně by mě samotného zajímalo, co tam Anetka skrývá, a když už jsem o ní doma, tak pojďme hledat. Musíme ho najít. Říkám si, že největší pravděpodobnost je u Anetky v pokoji, takže pojďme se sem podívat. No, tady je to moc hezký. A mohl bych se podívat rovnou pod polštář. Koukněm za mě. Ne, tady nic není a pod tím druhým taky ne. Ach jo, sakra, kde by to mohlo být? No a tady v tom šuplíku by to mohlo být. Otevřeme? Lidi, sledujte! Na tomhle deníku je napsáno Anetka. To znamená, že bude její. No, tak si ho pojďme přečíst. Lidi, Anetka si do toho deníčku toho zapisuje fakt hodně. No, upřímně doufám, že se nedozví, že jsem se do něj podíval, protože asi by nebyla moc ráda. Ale pojďme si něco přečíst. Třeba se tím něco i dozvíme. Třeba tady je taková říkanka. Filip byl pro mě jako paprsek slunce v šedivém dni. Jeho úsměv mi přinášel radost a jeho slova mě hřála u srdce. Každý okamžik s ním byl jako kouzlo a já si uvědomovala, že jsem nesmírně zamilovaná. Chtěla jsem mu říct, jak moc mi na něm záleží a doufala, že i on to cítí stejně. Lidi, to je moc hezký a upřímně je vidět, že jsem splnil i další úkol a to je dozvědět se, jestli mě Anetka opravdu miluje. No, vypadá to, že jo, takže výborně. To znamená, že bychom měli se rovnou vydat na další úkol. Teď to bude docela zábavné, protože další úkol je sledovat Anetku. Takže jsem podobně nainstaloval několik skrytých kamer a propojil je se svým telefonem. No a teď je na čase se dokonale schovat. A když ще půjde za prezlec, tak... Tlačítko je zpátky. Pokud si ho nebudeš všímat, zmizí. Tohle tlačítko musíme reklamy, stisknout. já jsem se pochmelil, prepáč. Lidi, sledujte, momentálně se nacházím ve skříni, no, upřímně je to tady docela Nesteriám, tak stísněný, pardon, ale já už jde to. budu No, nesteriám. každopádně tady odsaď budu mít tajnou mám základnu, iPad všechny kamery jsem Pro. napojil na telefon, dohromady mám 3. A upřímně, myslím si, že A tohle jsem teprve se bude potěšil, vážně že legrace, tam takže byl určitě sledujte. za No, moje teď už jenom video, počkat, že než jsem tam Anetka dal, přijde. Měla by že dorazit jste nejspíš toho už za pozerali. chvíli, tak uvidíme. Lidi, Lidi, sledujte, Anetka se momentálně nachází už u domu. Tak, prostě jak jsem hovoril, že za 5 lajkov natočím nové video, tak jsem zapozeral normálně 7 lajkov a natáčam. Já splním úlohy. Toto, čo dodržím, tak aj toto urobím. Takže hoďme ďalej, to už Výborně, no naše špionážní akce právě začíná. I když asi bych měl být už potichu, protože Anetka momentálně vešla dovnitř. No, tak já radši budu šeptat, aby mě neobjevila, protože potom bych měl opravdu velký průšvih. No, jak si můžete všimnout, tak momentálně je v kuchyni. A vypadá to, že s někým telefonuje. Cože? Kdo to může být? No snad je to jenom nějaká její kamarádka, ale je to opravdu zajímavý. Docela by mě to zajímalo. Každopádně koukejte, Anetka vyšla mimo záběr, což znamená, že teď ji momentálně už nevidím. Ajaj, no mohl bych na to využít tohleto svoje autíčko, který když se podíváte, tak má dokonce na sobě i kameru, takže já tady pokusím se otevřít skříň a vyrážím s ním. Snad budeme mít i lepší obraz. Lidi, tohle je skvělý, nejradši bych tady jezdil hrozně rychle, ale bojím se, že mě Anetka objeví, no tak musím hodně nenápadně, pomalu, dobrý, tyjo, to je super záběr. Co? Ne, sakra, Anetka objevila autíčko a zničila ho. Ne, ach jo, přišel jsem o to nejlepší. Hodila například nějaká cetka autíčko. Vypadá to, že Anetka je tady už. Ale já se nehraju s autíčkami. Tak tohle není dobrý, to není dobrý, jestli mě objeví, tak mám opravdu obří průšvih. Já že brůško. Já jsem myslel, že brůško. On hovoril průšvih. A já jsem počul, že brůško. Ne, Anetko, promiň, tohle byl fakt hloupý nápad. Co tady děláš? No,
moc se omlouvám, Říkám, tohle byla fakt blbost. Promiň. Já jsem tady točil video. No tohle video neskončilo úplně nejlíp, protože tenhle nápad rozhodně nebyl dobrý, ale jestli chcete další video s Anetkou, tak pojďme dát takových 50 000 lajků a rovnou se můžete podívat na další video. Tak se mějte hezky a čau. A bye, čau. A dajte odber. Čau.